שבוע ריאלה עשית מחר, ודעה הדוס תאבן היסטוריה. ספיפי! Hoď mám tu židli na hlavě, nevím, jsem nevědla. A on Michal vám bude ukazovat, co si vám bereme do toho toho. A co ne, to si vem, to mi daj. To já bych tady zůstavit. Poslená muzika se nám vypadá. Poslená muzika se nám vypadá. Tak, a teď vám na chvíli stopneme. Tak dále jsem už polož. Polož. Takže tohle. Dáme se jak ale jdeme tady tu dílu. Náboje vyhodím dáma. A ty můžeš teď, teď vám máš plán. Zvem dáme tu krabice. Je tam v tom něco. Vydáme. A do toho pozbíráš všechny náboje, co je tady. Woo! Skončila písnická. To taky mám začátka. Jestli mi nevidíte, sorry. Když nedatačíš. Jo, je to zapný. Ne, já to si nebo zase střiš. Au. Ua, to je všechno. Vidíte tam, tam ty zbraně, tak to půjdu k tomu klipu. Půjdu na nějaký videa. Tam máme až další náboje. Jste se zvětším tě. Thank you.
Stavíme to znova. Já ne. Vydrží to nejlepší. Vole, chudák. Vypínám video. Dostačit.